V dnešním videu budu hrát hru Tsunami Game, což je hra, ve které budeme muset přežít tsunami. Takže pokud se vám video bude líbit, můžete dát like, odběr, napsat do komentářů, no a já už nebudu dále zdržovat a jdeme na to. Takže čau lidi, já jsem Ondřej, znovu vás vítám u toho videa, no jak můžete vidět, tak už jsme ve hře a už je tady maličké tsunami tu. A jak to, že mě to hitlo na spawnu, no to nechápu, no ale tohle bylo opravdu maličké tsunami, až uvidíte, jak velké může být tady tsunami, tak ty z toho zešilíte. No ale každopádně, ještě předtím než začneme, tak bych vám chtěl říct, že na mém kanále je nově členství, takže pokud byste si chtěli koupit člena na mém kanále, tak odkaz budete mít v popisku videa. No ale každopádně, už můžeme jít pomalu na to. No a teďka je to tsunami už trošičku větší, a dokonce mě hitlo i na spawnu, takže já si myslím, že by se mohli už pomalu jít, no a cílem je se dostat samozřejmě nakonec, že jo? Protože kdyby se to mělo jenom přežít, tak je to nuda, ale my se musíme dostat až na konec. No a přitom tady ještě můžeme sbírat takové penízky, ty jo. No a za ty penízky si potom něco můžeme koupit, nějaké upgradey. Takže na to jsem zvědavý. No a teďka je velký risk, o ne, to bude velké tsunami. Prosím, oni si stíní to, prosím, stíní to do té, prosím, do té skály, ne, jaj. No tak to byl docela fail, lidi. Jak můžete vidět, tak už mám jenom 26 životů, ty ono, takže to nevypadá vůbec dobře. No a já se zkusím dostat tady do téhle kejpky, protože tady vždycky máte kejpky, takové záchytné body před tsunami. No a tady můžeme vidět, jaký je risk. No a když je risk opravdu velký, tak to tsunami může být fakt obrovské. No ale já to asi zase nestihnu, prosím, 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 prosím. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne. Já jsem mrtvý lidi. No ale to nevadí, kašleme na to, tyjo. Tady týpek má dokonce nějakou kotvu, sakra, co to bylo. No nevadí, to byl asi nějaký upgrade, no ale já teďka zkusím jinou taktiku, zkusím jít tady za ten kámen a uvidíme, jestli mě to zachrání nebo ne. Po případě, jestli ho stihnu, tak bych rád skočil na ten kámen, ale já to nestihnu. Já to nestíhám. Já to sakra nestíhám. Ach jo. Ubralo mi to zase tyjo 27 životů, to je docela dost. No ale je to docela těžké, lidi. Je to popravdě docela těžké. No a jak to, že to tsunami začalo tak brzo? OK, to je malé tsunami, to je v klidu. Tady skočím na ten kámen a měl bych být v pohodě. Takže ještě skočím jednou, tak parada. Stihl jsem to. No a vidíte, že když ho přeskočíte, tak se vám nic nestane. Ale tady to tsunami může být fakt obrovské. Jako fakt obrovské, říkám vám lidi, že to může být až tady ke stropu. Takže budeme doufat, že teďka to nebude až ke stropu. Parada, teďka je to maličké. A tady je ta kejvka, jak můžete vidět. Tak do té kejvky se můžeme schovat, no ale já teďka se nepotřebuji schovat, ale můžu si tu vlastně pozbírat ty kojníky, takže možná, jestli začne tsunami, tak se tady rychle schovám, ale prvně si to tady krásně pozbírám, no a ta holka mi to tady ukradla, jo. Ach jo, no ale vadí, musím rychle k tomu kamenu, prosím, že to stíhám, prosím, že to stíhám, já nechci být na začátku. Prosím, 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 ještě kousek! O ne, sakra! Tyjo, tak to bylo fakt hodně těsné lidi, ale nevadí, teďka nás to neodhodilo tak daleko, takže je to celkem v klidu. Je to celkem v klidu, takže si tady pozbírám fajně koník a už mám 18 bodíků, OK. No a vždycky poznáte, že to co máme startuje, že tady se začíná lít voda, takže já si tady pomaličku už půjdu na ten kámen. Už se tady připravím, protože si myslím, že za chviličku přijde to tsunami. No a nechci, aby mě to někde zhodilo až tyjo tam dozadu, takže radši si to počkám. Tak jak můžete vidět, už to začíná. O, to si děláte srandu, no tak teď vidíte, jak to tsunami může být velké. No a jsem mrtvý, tyjo. Tak to je paráda, tak to je fakt paráda, zrovna když tyjo bylo furt malé, tak teď jak jsem byl na tom kamenu, tak zrovna bylo velké. Ach jo, no tak jdeme paní oznova. Aspoň víte, že tyjo, ty kejvy se fakt vyplatí, protože v těch kejvkách vás ani tohle tsunami nemůže odhodit, takže vždycky je lepší jít radši do té kejvky než na kamen, ale bohužel teď jsem byl až tam a kejvka byla docela daleko, takže jsem nejistil. A dokonce nějaká týpka má svoji loď, tyjo. To mě zajímá, kolik ta loď stojí, protože bych si ji toho rád koupil a vypadá to, že je to safe s tou loďkou, protože jste o hodně rychlejší než ostatní, no ale já bych chtěl teďka stihnout ten kamen, prosím, že ho stihnu, prosím, jo, vypadá to, že ho stíhám. Tak, parádička. No ale já se teďka vím, že bude velké tsunami a úplně mi to spláchne až tam na začátek. No a vypadá to, že bude fakt velké. Vypadá to, že bude fakt velké, tyjo. Já zkusím do té kejvky, prosím, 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 ať nezačne to tsunami teďka. Já to chci fakt stihnout, lidi. Prosím, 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 prosím.
Let's go, asi to stíhám, jo, stihnul jsem to. Takže teďka si počkám tady v té kejvce, no až bude tsunami, tak potom půjdu tyho dále. A už začíná tsunami lidi. No a dívejte se, jak je to obrovské, no to si děláte srandu. Fuha, ještě jsem byl v té jeskyni. Dobré, takže teďka můžu jít v klidu dále. No a tak to bylo fakt obrovské tsunami lidi. Toto bylo gigantické tsunami a doufám, že mě už takové tsunami nikdy nepotká, protože teďka už jsem docela daleko a už by mě to našlo, kdyby mě to úplně zabilo, to by mě fakt naštlo. No ale každopádně teďka tu mám kejvku, takže doufám, že ji stíhám. A vypadá to, že je paráda lidi. Takže já se tady pro jistotu zase schovám. No a tady je nějaký nápis Squid Corp, OK, Destroy Squid Corp, takže tady je nějaký secret nálepka. No ale já si teďka počkám a snad to co nám bude za chvíli, protože už bych se chtěl dostat na konec a byla by to paráda, kdybych se dostal na konec. A co nám už začíná, takže pokrém se jak velké je a bylo docela dost velké, takže tohle jsem měl štěstí, jsem byl v té kejvce. No já bych si tu chtěl nazběrat bodíky, ale bohužel tu jsou lidi, takže to asi nestihnu. No bohužel, ale nevadí, teď už bych se měl teoreticky dostat úplně na konec, takže pozbírám si tu ještě pár bodíků. No ale já nevím, jestli bych radši neměl tyho na ten kámen, já půjdu na ten kámen, ano, ale rychle. Rychle hondí si, prosím, jo dobré, fuha, to bylo malé tsunami. Tak teď jsem měl štěstí, teď jsem měl fakt štěstí lidi. A my teďka se dostaneme na konec, tyjo, fakt že jo? OK, takže pozdělám si tu ještě koník, 5 bodíků, tak mám 93 koníků a já teďka půjdu krásně tady dolů a můžu si užít tyjo vítězství, sladké vítězství, tak paráda, jsem tu. No a tady jsou nějaké dveře, OK, jdem do nich a cross the game. OK, takže my jsme dostali nějaké body navíc za to, že jsme to prostě vyhráli. Asi to je stejná mapa, asi je to úplně stejná mapa, ale máme teďka 186 bodíků, což je super. No a já si jdu kouknout, co si teda... OK, co to sakra bylo, nevadí, ale jdu se kouknout, co si tady můžeme koupit. Kolik stojí ta loďka, tyjo? Loďka stojí 175 bodíků a já mám 176, OK lidi, to zní fakt zajímavě, takže o té loďce fakt teďka hodně uvažuju. Potom je tu nějaký pedalboard, ten asi nebude tak rychlý jak ta loďka, jo, loďka je rychlejší, takže určitě si radši koupím loďku. No a kolik stojí tady sponge? Soaks up and allow anyone to pass through the tsunami. OK, takže to je taky hodně zajímavé, ale stojí to 270 bodů, takže toto vás může zachránit před tsunami. Potom je tu nějaká helma, nějaký diving suit. A ten vám přidá rychlost a ještě armor. Ale lidi, víte co, já si koupím tady tu loďku. A jdem to normálně pro jedna loďce, takže toto bude úplně úžasné. Tak, ale teďka si ještě počkám, než tady přijde to tsunami a potom ještě pro vědu. No a tohle tsunami nebylo tak velké, takže to je pohodička. Ale ono mě možná hitne i tady, ne, nehitne, paráda. Tak a my jdeme na to lidi, tak. A ta loďka je fakt rychlá, takže teď by neměl problém. O ne, dobré, už jsem se lekl. Takže tady máme život vlastně té loďky. No a my teďka v klidečku můžeme si tady sbírat bodíky a můžeme tady jet do těch kejvek, takže to je úplně v klidu. Jestli pozdělám bodíku, ať mám co nejvíc, když tak, ať si můžu koupit potom další loďku, kdyby se mi teď zničila. No ale já teďka zkusím jet do té kejvky, snad to stíhám, protože za chvíli bude asi tsunami. Takže bych to měl, jo, měl bych to stihnout, paráda, stihnul jsem to. Tak, rychle do té kejvky, tak, paráda. Teďka si počkám a uvidíme, jak velké je to tsunami, to bylo maličké, ale nevadí. No a můžeme jet znova na konec, tyjo. To je fakt úplně paráda v té loďce, já si tady sbírám kojníky, jak kdyby se nechumilo. O ne, rychle do té kejvky. Rychle, tak, paráda. Fuh, tak teď to bylo docela ofous. Teď to bylo jako docela ofous, ale stihl jsem to, paráda. Takže jdu si tady sbírat dál svoje kojníky. No a asi půjdu už do cíle. O ne. Prosím. Jo dobré, to bylo malé tsunami. Fuha, jsem se jako, že to bylo tak rychle. No ale čím rychleji to vlastně je to tsunami,
tak potom to, co nám je menší, takže to je paráda. No a my jsme to zase dali, lidi. My jsme to zase dali, máme 50 bodíků a dokonce máme i svoji hoďku, takže já bych to zkusil naposledy přejet, no a uvidíme, jestli se nám to povede. OK, co nám už dlouho nezačalo, no a já uvažuji, že se tady schovám do kejvky, jo, už začíná, takže já se tady schovám v klidu do kejvky. No a to, co nám je obrovské, paráda, takže se to stihlo tak akorát. Tak super, co nám už přešlo, takže jedem dál. No a já to asi zvládnu i po třetí, tyjo, protože s tou hoďkou je to fakt jednoduché, mi přijde. Tak, co nám už nezačalo docela dlouho a už začíná, prosím, schovej se do té kejvky, prosím, hondi si. O ne, to mě svoukne. A dobře, nesvoukne. Tyjo, ta hoďka je snad nesmrtelná. To tsunami nic neudělalo, OK, tak to je paradička. Tak to stihnu i po třetí. Tak, nazbírám si tu plno bodíků. No a teďka mám už 212 dokonce, takže to je paradička. Takže já rychle půjdu tady dolů. No a paráda, zvládl jsem to i po třetí. Takže já si myslím, že bych sem si ještě mohl kouknout, co tu jsou jen za upgradey. OK, je tu Jump Potion, Speed Potion a Health Potion. Já bych si ještě zkusil koupit ten Speed Potion, protože mě by zajímalo, jak rychle může být ta loďka. No ale potom je tu ještě Blow Dryer a to je nějaký personální hurikán. OK, tak to je hodně zajímavé. Potom tu je dalekohled, to vůbec nevím, na co je. No a potom jsou tu další věci, ale ty nevypadají, že by byly tak zajímavé. Takže já si koupím ten Speed Potion, koupím si ho dvakrát. No a zkusíme to, jak to bude rychle na té loďce, to mě teda fakt hodně zajímá, takže jdem to zkusit. Tak, Speed Potion a on není dostupný, když jsme na loďce, tak to si děláte sami, tak to mě zklamalo. No nevadí, jdem to ještě rychle jednou projet, rychle se tady musím schovat do kejvky. Rychle. Dobré. Tak teď jsem se hodně vylekal, lidi. Teď to bylo hodně těsné, nevadí, dali jsme to. No ale já to ještě jednu sjedu a uvidíme, kolik budeme mít bodíků. Tak, další tsunami se blíží, je to opravdu maličké tsunami a mě to zničilo očku. Já jsem tyho špatňáček, já jsem tam vyčuloval s tou očkou, no nevadí, jdem to pro... O, cože? To bylo nějaké rychle, to bude maličké tsunami, ale i tak. Počkat, já jsem ho nestihl nějak vykantrovat, ale loďka furt žije, to je hlavní. Loďka furt žije, takže to je důležité a nevím ale jak dlouho mi vydrží, protože mi to tady píše furt 100 ze 100 a zdá se mi, že to černé je, kolik má opravdu ta loďka životu. Takže zkusíme to tady projet ještě jedno po čtvrté, tak super, máme to. No paráda, tyjo, mě to nějak jde ta hra, to se až živím. No a mám 336 bodíků, takže... To je fakt dost už. No a každopádně lidi, já si myslím, že pro dnešní video by to stačilo, pokud byste chtěli vidět tady další upgradey, nebo vás tohle video bavilo tolik, že byste chtěli další díl, tak můžete napsat do komentářů, dát like a odběr. No a každopádně já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.